Čau, já jsem Lucka. Znáte mě z objektivu České televize, Sama doma a samozřejmě také Všechno párty Karla Šípa. V roce 2012 jsem vyhrála letenku kolem světa a pak jsem sama 4 měsíce cestovala kolem planety. Cesta kolem světa mi totálně změnila život. Začala jsem totiž natáčet pro objektiv České televize. A tohle je můj manžel Dan. Čau. Dan nesnáší cestování a cokoliv, co je spojeného s natáčením videí. A tak jsem si řekla, že udělám dobrodružství bez něj. Čistě v holčičí sestavě. 5 holek v tuktuku skrz Jižní Ameriku. A mým Danem jsem projela už půlku Srí Lanky. 1700 kilometrů, 1 měsíc na cestě, tucet sedících budhů, stejný počet stopařů a co nejmenší srílanské cesty. Na ty velké nás totiž nepustili. Ale zpátky k projektu. Cílem naší výpravy je natočit 6-dílný seriál a krátký film. Ten bude o krásách Latinské Ameriky, první holčičí výpravě svého druhu v celém vesmíru a také o našich dobrodružstvích. Beru sebou profesionální kameramanku Elišku. Ahoj, já jsem Eliška. V minulém roce běžel v kině můj první celovečerní film Montenegro. A o fotky z naší jihoamerické cesty se postará profesionální fotografka Anastázie. Ahoj, já jsem Anastázie. Strašně ráda fotím ženy, auta a tuktuky. No a do druhého tuktuku zasednou 2 krásné, šikovné ženy, na které právě teď děláme přísný konkurs. Pojďte s náma i vy, pomožte nám natočit seriál a krátký film o dobrodružství v holčičím stylu. Děkujeme. Čau.